Ahoj, opět se hlásí doktor Z, s dalším dílem ze hry Warhammer 2 z našeho lesplay za bestie. A já jsem zde i po pár kolech, co jsem si tak odehrával, tady odklikával víceméně. Dostal do křížku s elfama. A máme tady moraty. Oni mají docela dost silných těch šlechticů, tyjo. Hlavně mají dobře vybavených šlechticů. A ježíbaba moraty, byl tu malus a docela jsme se tady přetahovali o ten měsíční úlomek. Oni se opevnili tady v Arnheimu. Takže já jsem to nebyl schopen dobít. Protože ten Arnheim už jako sám o sobě, no, posádka nic moc, jako, okay, má tam lepší jednotky než někde jinde, ale jich málo. Ale měl tam dvě armády u toho relativně plný, takže to byl problém. A hlavně vždycky já musím obět tady celý tenhle les, což je docela na prd, nebo jít s Teskou, což je na prd, protože by mě mohlo vyhmátnout a sejmout. Každopádně, vždycky, když jsem to objel, tak on se tady zase po moři dostal sem, tady to zničil, já jsem se dostal zpátky, zabral to, on zase jel sem a takhle jsme tady pár kol jako udělali v opičárny, no. Tak nakonec samozřejmě počítač trošku udělal blbost, tady se zasekl s Moraty, takže tu sejmeme a pak uvidíme, co dál. Každopádně bych rád tady sejmul tyhle ty dvě sídla ještě, s tím, že tady máme vlastně... Oh, to jsem si ani nevšiml. Že to jde až sem, na tohle sídlo. Ha, OK. Zajímavé. Jo, i když na to možná dlabu. Hexoatl? Jo, počkej, to už je Hexoatl. Ježiš, to je Hexoatl. Oni to mají zabraný. Oh. Ho? Oni to zabrali, jak se jmenuje, to je z toho DLCčka, expedice, ok. Loveckého maršála. Dobrá, nic. Wundsru, moje doplňková armáda tady. Kde jsem? A můj drahý, milý Taurox. Půjde sem. Se stáhne, nestáhne, dobrý, rozhodneme to automaticky. Z nějakého důvodu mám teda i přes to 229 ztrát, nevím proč, ale dobrý. Rituál je k dispozici. A já získávám? To jsem si nevšiml. Počkej, já získávám i značky ničení za... Nebo ničení za porážku armády, já myslím, že dostávám v řádění, jenom děs a setrvačnost a v podstatě jako řádění, že jo. Ale já dostávám i ničení, zajímavé, ok. Porazili jsme Moraty, je vtipný, jak má, jak tam jsou že ty speciální vlastnosti pro šlechtice, když porazíte nějakého jiného významného šlechtice, řekněme. Akorát ty jejich všechny super, super duper věci jsme nezískali. Tak poslední bodík pro Tauroxe. Nemám nejmenší tušení, kam ho dáme. Je tady spousta zajímavých věcí asi. Velikost aury velení, to mě nikdy nebralo. Odolnost vůči magii ne, vůči střelám asi ne. Zbývá nám tady bonus k šelním útoku zbroj, případně tohle 100. A co tady je, dobíjení, krvák, ne, labem na to, útok pro minotaury, to by nebylo špatný, případně teda tohle z toho už nikdy nezískám, bohužel. Případně něco pro jednotky Centigory a ungorské nájezdníky Centigory, to je taková směska šílená tohle. Jo, ungorský, jo, to jsou střelci vlastně, okej, to je střelci, tak to nic. A tohle z toho bude pro jezdce, že jo, vlastně, okej, kolik já mám tady jezdeckých nějakých jednotek? Centigory obouruční zbraně a to je všechno, co? A tady bych potřeboval přidat jezdecké jednotky místo těch harpí. Takže na tohle asi dlabeme a přidáme něco Tauroxovi, ať je z něho pořádný bake je z něho. Máš žvejku. A s tebou co? Když máš tak nějak všechno a ještě jsi teprve level 25, doprčíc. Výzvědyš, tak dáme výzvědy, to nám přidá kouzelný předmět, no dobrý. Wundsru. Wundsru by mohl mít vůz tažený Razorgodem. Konečně, pač on je tam sám v té armádě, tak aspoň aby byl on rychlej nějak.
Já musím tady tohle ty věci opravit. Dobrá, to doufám, že to nebourám. Dobrá. A jo, teďka já můžu jít sem, ničit tohle, ale tohle nechám otevřený. To je blbý, takže já pravděpodobně... Počkej, mimochodem, jak je na tom Hexoatl? Síla 51, ok, to bude asi easy peasy. Kolik mají sídel? 3, 1, 2, 1, 2, 3. O, jsou docela zmasakrovaný. Hexoatl může být jako velká síla, že jo, vlastně. V rámci světa, protože když se rozjedou, tak jsou docela k nezastavení. Jenže já teďka upřímně nevím, jak na to. Jestli jet na moře, anebo to vzít po souši. Vezmeme to po souši, my jsme bestie, my moře nemáme rád. Jo, já tady mám toho Skara, a tady, hele, tady nějaký agent, zab ho. Úspěch, výborně, děkuju. Tak, dál Kazeraka. Kazeraka, tam přemýšlím, že bych jako s ním odjel, že bych s ním jel do toho. Tady jsem trošku řádil. Tady máme rituál na 630. Ale ještě, co hledám? Co zkouším? Co chci? Asi nic už. Asi tady provedeme ten rituál. Gorsel je zničen. Tady jsou teda 4, ale to jsou skavenský už sídla. A ten hrad Artois můžeme teda ještě zabrat, ale... Nejsou dvě armády nějaký. A on je sám docela. Tato dlabu. Provedeme rituál. Yes. 36 značek ničení. Dobrý. Hele, blížíme se, kolik jich máme. 376, ještě 124. To je pěkný. A budeme tam. S tebou ale, pane Kazaraku, já teďka úplně nevím, co budu dělat, jestli tady zůstanu, či s tebou pojedu někam dopryč. Dopryč. Že bych pomohl, jako víte co? Někde. Já se válčím z říší teda, že bych jako dobil říši, Aldorf a takovýhle, tam má slušnou obranu, to nedobijeme. Skavení se o to postarají asi. Jinak s tebou teda, ty bláho, jak bych jako šel? Já bych musel přejet tady oceán. To už tady jedu s tebou, se snažím, jenže to já radši dojedu tady na souš a pak to vezmu pěšky. No a hele, asi to tak uděláme, protože, nebo tady můžeme vzít ten poklad aspoň, když už, dobrá. Akšo, půjdeme se podívat, co tady, kde tady je. Jsem mohl aspoň teda vyzískat někde nějaký peníze, abych měl, co ten Nagaron, už máme vyrovnanou sílu, no. Klan Skryer chce vojenské spojenectví, jo, já nevím proč ne. Klidně, dáme, hele, budeme kámoši největší. Bestie a Skaveni jsou kámoši jak hrom. Porazíme tuhle chásku, jsme takový všichni, to je takový to jakože jo, norská, bestie. No, Skaveni tolik asi ne, jsou taky jako bratranci toho chaosu, ne, v podstatě, jaký ty zálení příbuzní. Chceme doplňovat jednotky? Asi ne, bestiální zuřivost nepotřebuji, myslím, že nájezdy nedělám. Dáme tohle, když budu bojovat, tam těch elfů je docela dost. Pojď sem, tady mi vezmi tohle. Takový drobný poklad nějakej. Proskoumej ostrov, možná budu se muset porazit, nechci, hele, dobrý, 1000 peněz. Nebudem se zdržovat nějakým porážením nepřátel, to mě teďka jako na to mě neužije. Tady proskoumáme tohle. Chci jenom vidět, co tady, kde tady je. Tak dobrý, on tady víceméně zmizel, respektive tady je Taurox, tady máme tohle sídlo, tady je nějaká nová armáda, to je hezký, kolik je tady obrana, že, ok, to porazíme Tauroxem, pojď, to není problém, jasně, 30 ztrát, hezký, krást a ničit, ano prosím, z toho dostaneme další bodíky, 18 bodů, ještě bychom mohli zničit tohle. Jo, já jsem tady přidal vysokém toho Vargora do toho, do té Tauroxové armády, takže Gruk se jmenuje, myslím, že jo, Gruk, jo. No to je super, protože když ho rovnou naverbujete, tak má level 11, tak to je krásný, že jo, co s tím, to je... Paráda, je takový alfa samec. Vůle temných bohů, obrana velení zblízka. Dáme mu vůz.
taky. Máme mu taky vůz. S tebou, tyjo? Co s tebou? Dobít tohle možná? Můžeme to zkusit dobít. Tady obstaráme ty jižní ten jih na Garondu a pak se vrhneme na tohle jako poslední takovou državu tady v tom, na tomhle kontinentě, nebo minimálně o který víme. Já budu tady masakrovat asi furt toho, co on tam má hrdinu, nebo šlechtice jednotky, nevím, jestli tam má útok na jednotky, 37% a úspěch, co tady má, jezdce, ok. Ono to je víceméně zbytečný, že bude dělat ty útoky na ty jednotky, jako pač, ono mu to nic moc nedělá, že? Nebo respektive, on se furt léčí. Jo, tady můžeme upgradeovat tohle. A udělat tyhle upgradey, ať to má větší obranu, rituál provádět samozřejmě nebudeme. Wundsru, ne, ty jsi v nájezdovým, tebe necháme v nájezdovým. A jdeme takhle, no. Že bychom si udělali dneska tu velkou bitvu, teď já si nepamatuju, jestli když se tam teleportuje, jestli mi to teleportuje zpátky, já mám pocit, že jo, že mi to teleportuje zpátky na to místo, ale možná bych radši prvé vyřešil ty elfy, než riskovat nějaký přesun někam a zmasakrování mé hlavní armády, to by taky nebylo hezký. Jsou prostě bitvy, které se nedají bojovat. Technicky za to, pokud chcete asi minmaxovat, tak můžete, no, ale... Co z toho, že jo, pro mě? Tak, 26 bodíků, tady ještě zničíme tohle, to je 10, myslím, že, nebo kolik to tam je? To je 10, to bude 36 bodíků, to je krásný, hele, 36. Já nevím, jestli to vezmeme rovnou na ten hexoatl, ještě to k tomu přičteme. 36 by neznamenalo co? 36 by znamenalo 412, to je fajn, to už bychom byli jenom nějakých 88 od našeho konečného cíle. Já se teda s Tauroxem přesunu sem. Dobrá, Skar, ty můžeš tady útočit na posádku, hele. Já nevím, ono to tady není vidět, že jo. Nebejvalo to kdysi vidět, že jste viděli aspoň HPčka těch jednotek, když byli zraněni? Já myslím, že jsem to kdysi viděl. A teď nevím, jestli to bylo jako v jedničce Warhammeru, nebo i tady ve dvojce. Co já vím, hele, tady nějaký hrdina, zraníme ho, zkusíme to, 68% šance, úspěch, vylevelovali jsme. To více víc si přát, hele, šířit nákazu, můžeme tady šířit nákazu aspoň, tady chaos, kolik je tady nákaza. Bez nákazy, nic moc, no, tak jo. Uluruk se nám přesune. Sem, ono by bylo dobrý jakýsi hlídat tady ty, ten jako počítač moc neutočí takhle dozad. Možná na vyšších obtížnostech, jestli ta umělá inteligence je jako inteligentnější, ve smyslu jako, že dělá nějaký takovýhle výpady. Wundsru, teď můžeš něco stavět, že jo, to by bylo dobrý asi. Co ty můžeš, nemůžeš třeba verbovat mimochodem? Nemůžeš verbovat Bestigory, Minotaury, dobrý, Centigory, jasně, vozy, ok. Tak to máš asi tak nějak všechno, ne? Čiče, 33 tisíc máme, ok, můžeme, jo, splozence Manticoru, dobrý. Tohle nevím, to mě moc netáhne, tady se nemáme, tohle z toho příjmy po bitvě, kouzelný předmět. A ještě ti dáme tohle z toho síla magických rezerv, i když nemáš žádnýho šamana sebou, šamana bychom ti taky mohli někdy dát. Oběť Matlanovi vykonána na Grant, ježišmane, kdybych jak pamatoval, co to dělá ten Matlan, Matla Matlácka. Bylo to něco s tou lodí, nebo? Počkej, to jsou bestie a Norska. No a už jsou tady zase zpátky. Hele, můžu já s Tauroxem udělat bleskový úder na ně? To se dá, ne? Udělat bleskový úder na tu jednu armádu, která je tam vedle. Jo, tady je vedle jedna armáda. A já bych teoreticky na ně mohl udělat bleskový úder, ne? Nebo ne? Co? Myslím, že to tak funguje. Asi jo, uvidíme. Tuk na jednotky, se mi líbilo, nepíšu to tady. Uškodil armádě.
No, by se mi líbilo, kdyby to psalo, ukazovalo, jako který ty jednotky jste zmasakrovali a jak moc jste zmasakrovali třeba. Jo, to by bylo taky docela asi fajn, kdyby to ta hra ukazovala. Tak jo, Kazraku, s tebou teda v boji si budeme počínat lépe. Špinavá palice, hezký, tyjo, neobvyklý předmět. Vložené kouzlo jed, ty kráso, to je paráda. Jsem si přál tohle z toho. A Ulruk nám zajede tady pro tenhle poklad. A jasně, v bitvě si budeme počínat lépe. Talisman odolnosti, hezký, tyjo. Cool, máme super předměty. Já jsem ještě vůbec nekupoval pomalu ty předměty. Jako tady za ty peníze se dají kupovat předměty, jo. To je fajn, ale vy nevidíte, jako, který jsou jako zácný, který jsou běžný, který jsou obyčejný a takovýhle věci. To tady prostě není znázorněný. Nějak, a já jsem koupil bezbožnou sekeru drakva, ono to je asi jedno, že ono záleží na těch statistikách, ale tak chci to mít fialový, co? A to byl obyč a pak jsem koupil nějakou tu zbroj nebo co, a to bylo modrý, no, tak člověk se v tom biznej, že? Vylepšení můžeme koupit, nějaký máme spoustu děsů. Můžeme koupit tohle. Asi, co? Zakoupená. A můžeme všude asi upgradeovat, tyjo. Já nevím, jestli to se upgradeuje jako zvlášť, nepočkej, schválně. Tak šo, tady, já mám s tím chutí prozkoumávat tady celou oblast, jako, co kde se děje a tak dále. To by bylo dobrý, takový jako výlet si udělat s tímhle, s touhle bestí. Tak, počkej, stavíme. Jo, ono mi to nutí tady stavit, počkej, tak schválně, tak to. Já mi to nutí stavit všechno, že jo, okej, okay. Nevím, já měl za to, a ono to asi není, co, že se to nepostaví, je škoda, že se to nepostaví ve všech sídlech naraz, protože proč ne, vzhledem k tomu, že za to nic neplatíte, a jakmile to vyskoumáte, tak je to přes všechny obětní kameny, nebo ve všech obětních kamenech můžete to vylepšovat, tak proč to jako rovnou ne to, nevím, proč to rovnou neudělat, že se to upgradeuje. Your reach grows yet further, great lord. Your endless victories are changing the very fates themselves. Ježíš, děkuju, jsme splnili. Falls before your incredible power. Jo, co, a mimochodem, co mi to přidává? Pohybový dosah v kampani, pohybový dosah v kampani pro armády začínající, bonus k čelním útoku, kapacita verbování, pravděpodobnost přepadení, útok zblízka proti Bretoncům, a to bude jenom tady asi, protože to je to město jejich, a ještě mi to zajišťuje extra super duper posádku. A to je krásný, hele, to si tady, to si samozřejmě to si uděláme, to si vyrobíme, to je jasný, vyrobíme, postavíme. Ježíš, to bych byl bláhovej, kdybych to nepostavil, ne, přece. Tady uděláme tohle, všude to uděláme, tyjo. Ono mi to ta hra stejně bude nabízet pak postupně ty sídle, to zatím necháme bejt. Hele, zkusíme ten bleskový úder teda, já nevím, jestli to tak funguje, doufám, že jo, když tak si to načtu, co je jednoduchý. Asi, pojď sem, přepni se sem, zautoč na tohohle šmejda, dej tam bleskový úder, a to by mělo být takhle, ne. A on nemá žádnou posilu ani, zajímavé, okej. Okay. Cool. Tak. Dobrá, nepřítel byl zabit v bitvě, hezký. Teď teda tenhle může udělat výpad na mě, no, to je pravda, to jsem jako úplně vychytal asi, ale... kde mám toho joudu? Tady je Gruku. Život ti dáme, počkej, nebo co to je tady, co tady máš, nesmrtelnost nemůžeš, tohle ne. Odolnost vůči střelám, doplňování jednotky, rychlost doplňování jednotek, tyjo, to by bylo dobrý mít, aby jsme měli. Tak, já můžu jako zautočit, já to můžu obléhat rovnou. Ty, já to můžu rovnou dát obléhat. Tak, to je fajn, to je dobrý. Těsné vítězství a nižší ztráty, já to můžu rovnou dobít. OK. To je... já nevím, no. To je... Tahle kampaň, jako v téhle kampani jsem téměř nebojoval. Hele, Hexatlu, já přemýšlím... A oni to zničili normálně, tady tohle, co ty padlý brány. Oni to normálně zničili, to sídlo toho Hexoatlu. Tak co? Expedice se o to postará za nás, čeče. Expedice se o tyhle ještěráky postará. On tady má velkou armádu, pozor. To je Leopold von Van Sieghofen. Já, natürlich. Markus Wulfhard. To je ten hlavní, to je ten hlavní? Markus Fulhard?
A to DLCčko nemám. Tady nám už ji vylevelovali trochu, to s tebou dáme tohle, klasika. A s Grukem dáme ještě třeba tohle, klasika. Tak jasně, dobrý. S tebou můžu jít teda dál. Já přemýšlím, jestli udělat ten rituál nebo ne, jestli se na to vyprdnout už, anebo když tady zaberu, počkej, když tady zaberu tohle, tak já nevím, jestli mi to zabere i tohle. Že tohle je takový zabitý, tady to, tohle sídlo. Tohle je fakt zabitý, to sídlo. Asi počkáme na ten Hexoatl, ještě to dobijem. Tady zmasakurujeme ty jeho armády a půjdeme, ať to mám sakum prdům, hele. Ať to mám sakum prdům, to je samozřejmě nejlepší. Tak, Kazrak jednoduký. Jednooký. Jo, tady byl taky na Garon, a oni to zmasakrovali, ten chaos, jak tady jede. Nemáš náhodou rychlejší jako plen, vlastně to nemůžeš. A oni nemají pochodový postavení, okej. Okay. Tak, tady jsou piráti nějaký, oni jdou po mně, co? Jako oni můžou až sem, ale já si zajdu asi možná... Počkej, to mě můžou zmasakrovat možná, ne? Já se vylodím, tady na mě nemůžou, co? Tady na mě určitě nemůžou. A já chci tady bojovat s nějakýma pitomýma pirátama, tyjo. Okej. Okay. Tady mi to... Okej, okay, tady to stavíme. V tom Kuron jsem to postavil, ne, ještě ne, počkej, kde jsem to postavil? Tady jsem to stavil, ne, ten má takovou sloup, jasně. Jak tady vypadá ta posádka teda? Ty krásu, 3 bestigoři, 4 goři, ungořští nájezdníci, 2x centigoři, mantikora, 2 obři, razorgoři, minotauři, 2 harpie. Hezký. To je pěkný. Okej, okay, dál, kdo dál? Axo. Nul, krásné to město. Zabije české venů. Tak. Relativně asi zbytečný to stavět, ale... Já tady mám... Obětní kameny v jedné provincii. Jo, provincii jedný, ale loviště je jiný, okej, okay, vždycky zmate tohle. Co tady mám? Ale to jsou takové věci, které mě jako podpoří jenom tady v té zóně, že jo, oblast, nákaza, chaosu, magické rezervy. Tady nemám tohle, to ty magické rezervy a dohled nad všemi. Ten dohled potřebuju, ten dohled je dobrý, protože pak vidíte, že jo, jestli vám tam někdo dělá nějakou neplechu. Mám vůbec peníze ještě? Jo, nějaký máme, dobrý. Peníze nějaký máme, tohle vyupgradujeme. Tady jsem to dal dokonce na trojku, ty bláho, co mi přidá třeba tady trojka taková. Vitalita, a to je všechno jako dobrý, posádku mi to přidá, to je jako pozičně to dobrý, tyjo. Pozičně to dobrý, pozičně možná to uděláme tady jako, aby tady mi to jako udělalo obranu, ne? Jako obrou nějakou. Tak jo, okej, necháme to takhle být. A Nagaron zase zesílil, ty krása. Nebo já jsem možná zeslabil po té bitvě, on má potřebu doplnit. Já jsem ho mohl dát do postavení vlastně. Na Tauroxy, no to je jedno. Grimgor tady vyhlašuje války. Tvrdáci. Grimgorovi tvrdáci. Grimgorovi tvrdáci, to je super. Přímě jako při hraní takhle toho Total Waru mám čím dál tím větší chuť si zahrát Blood Bowl. Jsme to hráli, loni jsme to hráli na streamu Blood Bowl, záznamy teda ještě na druhém YouTube kanále, ale jo, to je dobrá sranda, tyjo. On teďka by někdy měl vít Blood Bowl 3, tak to bych se docela rád taky podíval, protože to je opravdu prča, Blood Bowl. Všechno pošleme tam. Ty vlastně nemáš rychlejší pohyb, co? Pona... OK. To bude na pár kol, hele. Za pár kol se tam dostaneš. Dobrý. Jesus. Tak, jak to vypadá tady? Co tady děláte?
Tyhle trpaslíci tady, Jesus. A svět si tady žije svým vlastním životem. Co to je? Fildorp? Co to je za frakci, tyjo? What? Zlatý řád. Oh. Jo, to je tenhle ten Baltest. Okay. Ten znak. Ten znak je mi cizí. Ok. Klan Skryer, ty krásu, brutál slabý. Všichni jsou slabí, protože my jsme moc silní. Kromě Nagarandu. Chaos je první, myslím, že asi. Grunburg byl srovnán se zemí. Chaos není úplně první, okay? Nikdo ho masakruje. Kdo je první teďka v síle? Já můžu ještě naverbovat jednu armádu a přemýšlím o tom. Ale chtěl bych tu... Co je tohle? Bratranci. Darzius Krvonož. Hele, bráchanče. Nesčer se mi sem. Nebo tě picnu, jo. Tyhle, to je hezký tohle. Holy cow. To je super. Tak. Že bych naverboval dalšího toho šlechtice, ale můžu ještě armádu, že jo, jednu. Ale přemýšlím jako třeba nad Malagorem, poslem temnoty, ale... zase... Já nevím, kde mi ho to... víte co, teď je to jedno, zkusíme to, uvidíme to. Tak, boom. Konfederace, jasně. Au! Tady? What? Ne. Kde je Malagor? Já jsem zjistil, kam mi ho to jako dá. Axo, dáme průzkum tady. Počkej, co to bylo? Tady přebytek. Bo tady ne. Jo, to je tohle asi. To mě zajímá. Co tady je mor? Mor vrány. OK. Neodšívají chaos. To je v pohodě. A jako ten Malagor je kde pro boha? Neznáme frakce, provincie tady šlechticové. Kliknutím levého tlačítka vybereš postavu, dvojklikem přiblížíš. Dvojklikem klikám jak idiot a nic se neděje. Wow. Ok, takže asi ještě nemáme jako jo. Nový úkol. Přesuň postavu Kazrak do Ostlandu. Sorry. Pff, nope. Dlabu na to. Možná se nám Malagor zpřístupní až druhý kola, ale bylo by fajn ho aspoň vidět, jako kde je. A navíc měl pohybový dosah. Měl, myslím, že plyn, nebo to bylo... To byl dosah, ne pohybový. Grimgor je takhle silný. Holy cow. Wulfric, co chceš Wulfricu? On chce taky vojenský spojenectví. Jasný, proč ne Wulfricu, to víš, že jo. S kým válčíš? Válečný haj utrpení, to nevím, kdo je, ale budíš. Rajkland, jasný, Grimgor. Budeme válčit s Grimgorem? A nechci válčit s Grimgorem upřímně. Sorry, zatím to necháme uležet, jo? Vrátíme se k tomu někdy jindy. Vrátíme se k tomu zase někdy jindy k tými nabídce. Dobrá, můžete mi někdo ukázat, kde mám toho Malagora? Tady to je Malagor. Kliknutí vlevého tlačí. Jo, počkej, vlastně já ho musím naverbovat, ne? Ještě ne, nebo what? Nemusím ho ještě jako naverbovat? Oh, tady dojde k boji. První střetnutí. Počkej. No jasně, já musím, ježišmarja, já musím naverbovat. Já myslím, že se mi naverbuje automaticky. Kazrak se mi naverboval automaticky, nebo ne? Můžu ho naverbovat třeba tady v sídle? OK, tak ho naverbujeme. Boom. Naverbovat. Malagor. OK, dobrá. Tak proč se by Kazrak objevil tady boha, jo, ze všech jako míst? A najednou Malagora si můžu vybrat, kde chci. What? Možná? Jestli jako Malagor, Kazrak a ten druhý Jouda, to jsou jako frakce normálně, které tady existují. A když existuje, když žije, když tam normálně chodí po světě a já se s ním konfederuju v podstatě, jako naverbuju ho, tak se objevím tam, kde on zrovna aktuálně byl, ale jestli Malagor byl zničený, tak je mimo, že jo, hru už a já ho musím znova nasadit asi. Tak to bude nejspíš ono. Proto taky asi nemá armádu žádnou. To bude ono. To bude ono, teď jsi na to přišel, doktore, ty jsi tak chytrý, to je neskutečný.
Okej, rozhodně ti dáme z Plzence. Rozhodně ti dáme asi Ungory. Cigora, chceš Cigora, tyjo? Proč ne? Tak. Dobrý, zatím necháme tyhle si verbovat, nebudeme. To místní to je super, ale tohle místní by bylo lepší. Já asi budu muset odemknout nějaký tyhle ty věci. Jo, on to vlastně nemůže, protože nemá budovy, že jo? No to je jasný, on to nemůže, protože nemá budovy. To je přece jasný, doktore, co blbneš. Přece neumíš hrát Warhammer, ne? To vůbec neumíš, tyhle. Tak jo, tady máme... OK. Tahle to je Markus Vulhar, to je on, ne? To je ten hlavní legendární šlechtic, jasný, OK. Yes. Pane Vulhard, dobrý den. Já jsem vám přišel vyhlásit válku. Moji spojenci. Vyzýváme Ulrika, boha válek. Vlků a zimy. Ulrik, to je i kniha Ulrikova kladiva. Bohužel jsem nečetl. Musím říct, že obálka vypadá velmi pěkně. Obálka Ulrikových kladiv vypadá moc pěkně. Co to je za joudu tady? Lord Croak. No, to jsou věci. Šířit nákazu, jasný, to je vždycky dobrý. Rozšířit nějaký bacily někde. To by dáme tohle, proč ne? Tauroxy, pojď dál. Vunsru, pojď se tady držet taky k němu. Ty verbuješ, děláš, provést rituál, ještě nebudeme provádět rituál. Skár, co tady je za obranu, spadlé brány, velký šajze. Pojď dál, jestli tady někde náhodou nečíhá nějaký hrdina jej. Tady mají armádu tihle. Já nakonec nebudu muset možná bojovat s ještěrama, protože budeme bojovat s těma lidma. Zvorak, naštívíme tady Kazraka. Jo, to jsou teda divocí orkové, ale... A počkej, Kazrak je vlastně někde tady, co? Teda Kazrak, Grimgor. Tak, ty pochoduješ dál, tohle, jo, počkej, toho nic. OK, další kolo v dalším díle, respektive zase něco odehraju malýho. A příští kolo bychom si mohli teda dát tu bitvu tady, tuhle, i když možná bude už... možná by bylo dobrý si dát, protože... Srovnej se zemí, nebo dobuď tato sídla. Na Garont, ano. Charles není dobitej? Nebo co mi tím chcete říct? Co mi ta hra jako chce říct, že... What? OK, to budeme muset prozkoumat tady. Jako je možný, že to třeba obsadili Skaveni, nebo já nevím, ale... What? Ha? Ne, počkej, to nestav už. Máme peníze, ale... Proč to nemám započítaný do toho? Jako jasně, obsaď. Jako na Garon mám obsazený, tam mám kámen, že obětní, tak jestli to nemusím mít i v rámci jako toho, ale srovnej se zemí, vidíte, já to srovnal se zemí. Vidíte, to naprosto srovnaný. OK, nevím, tak to je zajímavý. Každopádně, pro dnešek je to všechno z tohoto videa. Já se loučím, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.